Umřete mi prevíti, umři, umři, co to je, papi zombie? Papi, papi CZ zombie, já jsem mrtvej, on, já jsem se proměnil v zombíka, cože? Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u dalšího dílu ze Zombie Apocalypse Modu. Každopádně, kdo jste byl na streamu, určitě víte, že jsme tady chviličku byli. Dělali jsme tady pár věcí jenom tak za kamerou, připravovali jsme si to právě přesně na tenhle ten díl. Kdo jste tady nebyl, hned vám to všechno ukážu, co jsme tady jenom udělali. Udělali jsme tady druhou tuhletu zahrádku. Každopádně už máme teda dvě. Byli jsme navštívit tu vesnici, v který jsme byli v minulém díle. Vzal jsem si tam brambory, mrkve a tak dál a tak dál. Každopádně jsme sem přerovnali ten materiál, který byl tady za rohem. Ten jsme přerovnali sem do čestek. Vyrobili jsme tady jednu věc, jmenuje se to frame, nevím, nebo nějaký rámeček, nevím, co to přesně má být. Každopádně to nejde zničit. Bouchal jsem tady do toho asi půl hodiny a nic se neděje. Takže nevím, pokud někdo víte, co to je. Vím, že se dost opakuju, ale kdo tedy o tomhle módu něco víte, kdo, tak klidně pište do komentářů. Já budu moc rád za vaše tipy, triky. Udělali jsme tady okna, pár čestek jsme přidali a hlavním důvodem dnešního dílu je to, že jsme udělali portál do Netheru. A co se stalo, to uvidíte každou chvilku. A hlavně ještě teď nám začal rudý měsíc. Rudý měsíc, takže zombíci už se sem šinou pod největším tlakem. Já se teď nemůžu ani vyspat. Jo, a ještě jsme udělali branch mine, na ten jsem zapomněl. Takže tady je branch mine a zombíci se sem hrnou. No ale ty nás trápit nemusí, každopádně jich je neuvěřitelně zase moc, pomoc. Ale tak tohle to. Hej, tenhle ten byl nějaký našvihanej, mně přijde. Ten byl nějaký dobrý. No nic, já se jdu přemístit do Netheru. Dneska teda proběhneme Nether, uvidíme, jestli tam nenajdeme nějaký nový materiály a vlastně uvidíme, co tam bude. Tak už jsme teda v Netheru, každopádně jak vidíte, tak nás to vyhodilo přímo ve Fortressce, sami jsme se dívali i na streamu. Je to teda zajímavý, jsem teda za to rád, tak my si to tady dneska společně projdeme. Já už jsem tady teda lootnul jednu čestku, nakouk jsem takhle za roh, není tady nic, ale společně si to projdeme tak nějak celý, uvidíme, jestli tady teda najdeme nějaký nový materiály. Já teda pevně doufám, že jo. A uvidíme, co nás tady čeká. Rozhodně teda se těším na jednu věc, ta by tady někde měla být, já hlavně doufám, že tady nezabloudím, ale koukám, že jsou tady mrtváci taky. Což tedy jsem mile překvapený, protože normálně v Netheru nebejvají, že jo. A ježišmarja, já jsem se lek, ta duše, jak z toho, jak z toho vylítla, ne, no sakra. Dobrý, vezmeme si určitě i toto, to se nám bude, hodit. No, ono jich tady není zrovna málo. Hele, pánové, pánové, klídeček, klídeček, klídeček. Hej, a já jsem tady docela jako v pasti. Já jsem tady docela v pasti. Au. A oni ubírají jak svině. Dobrý, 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 už bychom měli být ready. Takže tohle to si poberem, aby jsme si mohli udělat nějakou farmičku na ty nedrvárty doma. Přece jenom to určitě se nám bude hodit na nějaký poušny a tak dál a tak dál. Já se tady musím rychle dojíst, protože to tady nevypadá vůbec dobře prozatím. Vůbec dobře. Hej, mrtváku, umři, umři a umři. Tak, to šlo docela dobře. A mně se zničí lopata. To není tak, to není dobrý. Nevadí, poberem to ručně. Teď odsaď musíme rychle pryč, než se sem... Ježišmarja, proč jste i v Netheru? Ne! Ne, já tady umřu, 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 já tady nechci umřít, pomoc! Já tady nechci umřít. Hej, proč vás tady je tolik? Proč vás tady je tolik? Nechoďte za mnou sem dovnitř. Ne, držte se dál, hej, on má zlatou zbroj. Ne, já tady umřu, umřu, jedna rána a jsem dead, jedna rána a jsem dead. Ne, běž pryč, ty taky a ty taky. Hej, já se odsaď musím rychle vyklidit, odběhnu si dál, najím se a dám se do pucu. Tak, myslím si, že už jsem docela v pohodě, nakouknem tady do Netheru, vypadá, že tady nějaký nový materiály asi ani nebudou, což jsem docela zklamaný, ale určitě si tady proběhneme, vyskočíme ven, uvidíme, co tady najdem. Tady je to teda nějaké zalité lávou, tam asi úplně nepůjdu, omrknem to tady tak nějak v rychlosti, snad tady narazím na něco zajímavého. Hele, čestka a další čestka, no tak paráda, sedlo, ingot, tohle beru. Tady nic, takže to proběhnu ještě pro támhle tu čestku, netopíre, bacha, běžím, tohle to nechci a tady nic není. Dobrá tedy, dobrá, takže tady už nás asi nic jako úplně neohrozí. No snad najdu ten portál zpátky, jako začínám se obávat, že tady zabloudím, protože znám své orientační schopnosti a ty nejsou úplně v dobrým stavu. Fakt jakože ne.
No, tak tady už asi nic není, ale ještě jsem chtěl jít někam. Tady, ano. Ty nedrvárty už asi brát nebudu, není úplně potřeba jich brát tolik, stejně si to namnožíme doma a po případě si když tak pro Soul Sand dojdeme do nedru klasického. Dobře, já to tady už jenom v rychlosti proběhnu, jestli tady nenajdeme třeba nějaký blaze, nějaký spawner na ně nebo tak něco, a když tak se budu hned hlásit. Proč vás tady musí být tolik? Já už toho mám těch zombíků fakt plný kecky. Hele, čestka a Cyan Rune, máme tady ještě jednu Green Runu, nevím na co to je opravdu dobrý, vůbec nevím, vůbec nemám tucha na co to je dobrý. A tady máme další zelenou runu a ještě oranžovou runu. Tak to jsem zvědavej, na co tohle to bude dobrý, protože já absolutně nevím a už jsem tady docela i zabloudil a už tady běhám teda i nějakou tu dobu a zatím jako úplně nic zvláštního, což mě trošku mrzí. Zkusíme se teda prokopat asi ven a uděláme nějaký průzkum nedru, jestli tady nenajdeme něco na povrchu, protože to si myslím, že... kde jste se tady zase vzali, mrtváci pitomí. Hej, on je asi tedy rudý měsíc, tak se spawnujou prostě všude, anebo jsou prostě i v nedru. Jakože asi jo. No to jsem zvědavý, co bude v endu. Endermeni asi ne, že jo, budou tam, bude tady hromada mrtváků. Tak jo. Takže máme tady klasický křemen. Mohli bychom si ho pár natěžit, třeba z toho budou nějaký nový recepty. Nějaký ten kvort jsem potěžil a teď tady koukám, tady jsou nějaký obsidianový věže. Na co to je dobrý? A koukám, že tam je nějaký, to je asi zlatý blok. Hromada mrtváků opět. Nerad bych tam spadnul teda dolů, ale chtěl bych se ještě tady někde porozlínout, fakt bych jako chtěl něco najít, něco užitečného, jestli ten nether jako je opravdu jako voníčen, tak já nevím. Tak uvidíme, já se zkusím dostat k našemu portálu a od něj se zkusíme vykopat někam pryč. Je, magma cube. Portál jsem našel asi po 20 minutách, každopádně už jsem tady chvilku kopal a nikam jsem se nedostal, tak to zkusíme ještě tady vedle společně. Já doufám, že tady v tom nedru ještě jako něco najdem, protože mně to přijde, že je docela dost ochuzený. Není tady žádný jiný mob kromě těch mrtváků, což jako teda jako chápu, je to zombie apocalypse mod, ale jako proč tady není nic zajímavého? Žádný materiály nový, není tady nic, prostě nic, co by nás úplně jako někam posunulo. Já právě doufám, že nějaký materiál ještě najdem, nebo prostě přijdeme na něco, co nás posune někam. Já bych prostě tady jako zkusil na drzáka ještě kopat. Třeba se někam vykopem. Dámy a pánové, stalo se nejhorší. Zemřel jsem v nedru. Musíme jít pro naše věci. Pomoc, já tam musím znovu. Tak, umřete vy parchanti, dejte mi moje věci. Pomoc. Au. Oni jsou jako fakt drsný, jo. Pomoc. Tak, umřete vy prevíti, umři, co to je, papi zombie? Papi CZ zombie, já jsem mrtvej, já jsem se proměnil v zombíka. Cože? Dej mi moje věci, ale to jako hned, dělej, hej, ten vydrží jako svině. Pomoc! Hej, umři! Hej, no... No jako cože? A kde mám svoje věci? Já chci ty nedrvárty, a tak dál jako. Jo, tady. Ono mě to... Já už jsem se lekl, že mě to zduplikovalo věci teda. Nezduplikovalo, dobrý. Máme všechno, dobře, přežili jsme, ale tak tohle bylo hustý. Já jsem potkal sám sebe jako zombíka. No tak to je mazec. Já jsem se tady chtěl teda vykopat někde nahoru už, jako... Ojojoj. Takhle, jak to zkusíme se vykopat ještě hore někam. Třeba nás to někam dostane. A pokud teda ne... Tak bohužel, čekal jsem, že toho tady bude opravdu víc, zkuste třeba zjistit vy o tomhletom módu něco, já opravdu nevím, co nás tady ještě čeká, každopádně se pomalu připravíme určitě na end a uvidíme, co ještě bude v endu, zkusíme najít nějak, i když oni tady nejsou endermeni, jak my se dostaneme do endu, to je blbost, tady nejsou endermeni, tudíž vlastně my se nedostaneme do endu. To bychom museli získat nějak enderperly, ale jak bychom je získali krom toho jedině vyobchodovat někde s vesničanama, že jo? To je divný, no. Zkuste psát vaše tipy. Já prostě nevím. Jako lidičky, já s tím nedrem končím, protože jsem tady umřel už podruhý. A už mě to nebaví. Já tady potřebuju teď získat zpátky své věci a mažu odsaď. Tady není prostě nic, co by nás jako mělo nějak udržet. Ale oni na mě spadnou, ty zombíci, že jo? Já chci svoje věci. Ach jo, tam jich je hrozně moc totiž, že jo. Já
bych si tady měl udělat nějakou unikovou cestu. Nějakou unikovou cestu. Ne, láva! Fuh. Tak tohle to teď jsem byl pohotovej docela. Tak zkusíme unikovou cestu dopředu. Pro jistotu. Je tady blbej ten porost, že já prostě nevidím. A teď já nevím kudy dolů. Asi tudy. Já sem budu muset dát nějakou torčku nebo něco. Já nemám torčky! Ach jo. Ojoj. Jestli já ty svoje věci nezískám zpátky, tak budu fakt naštvaný. Jako úplně slyším jich tady haldu. No dyťo. Au, do třetice všeho dobrýho. Teď chci svoje věci. Papi zombie, pomoc! A další papi zombie s mým mečem. Já tady zdechnu, já tady nechci umřít. Pomoc, já fakt nechci. Další papi zombie. No tak to jako ne, tohleto. Co se jako stalo? Já tě umlátím krumpáčem normálně. Krumpáčem vás tady umlátím všechny. Všechny. Já chci svoje věci, dejte mi moje věci. Pomoc. A už do nedru nikdy nejdu a já tady umřu zase. Jestli tady umřu, tak prostě to vypínám a odcházím. Ne, nechte si moje věci, nechte mě být, já nemám meč, pomoc, já tady zdechnu. Ne, já vám ty věci nechávám, nechte si je tady, já končím, vyrobím si nový prostě. Jo, a je to. Dámy a pánové, s nedrem tedy končím, protože dokud nebudu mít nějakou pořádnou zbroj, tak tam nejdu, věci ať si nechaj, protože já se tam nehodlám po asi 10. vracet. Kašlu na to, vyrobím si věci nový, uvidíme, co nás bude čekat teda v dalším díle, co mě napíšete do komentářů, protože já končím, dneska toho mám plný zuby, mějte se hezky a čau, ahoj!